Konec roku už doslova klepe na dveře. Zveme vás tak ke sledování stručného přehledu všeho, co zajímavého se událo v Uherském Hradišti ve druhé polovině roku 2011. Velehradský most, který je zařazen na seznam kulturních památek, se konečně dočkal rekonstrukce, o kterou obec i památkáři dlouhá léta usilovali. Barokní unikát vznikal v letech 1762 až 1764 na popud tehdejšího velehradského opata. V průběhu těch stavebních prací byl objeven docela zajímavý archeologický nález. Archeologové nebo ta firma, která tam prováděla ty stavební práce, objevili původní kamennou vozovku, po které se na tom mostě jezdilo, čili tu ještě původní barokní cestu. Jsou v ní vidět i ty vyjeté koleje od tehdejších povozů, od kočáru. Nález původní vozovky ale není jediným vzácným objevem u původního mostního oblouku, který byl v baroku vystavěn z velkých kamenných kvádrů, se podařilo najít zdi pravděpodobně mnohem starší. 8. červenec byl pro mnohé filmové nadšence z Uherského Hradiště a okolí svátkem. Své dveře veřejnosti totiž otevřelo kino Hvězda, které po rekonstrukci nabízí divákům větší pohodlí a nejmodernější vybavení. Kino přivítalo veřejnost atrakcemi pro děti a několika filmovými peckami. V pondělí 13. července před 5. hodinou raní projíždělo nákladní vozidlo se dvěma naloženými přívěsy přes Moravní most směrem na Staré město. V levotočivé zatáčce za mostem se jeden z přívěsů se stavební buňkou uvolnil. Přejel přes chodník, kde srazil sloup veřejného osvětlení a narazil do rohu rodinného domu. Náraz způsobil v budově obrovskou díru. Majitel spal v místnosti, do které návěs narazil. Naštěstí tento téměř 40-letý muž stačil instinktivně vyskočit z postele, takže kameny a cihly, které letěly ze zdi, jej naštěstí nezranily. Dramaturgie letošního ročníku Hello Jazz Weekendu opět sázela na pestrost a schopnost oslovit co nejširší publikum. Od čtvrtka do sobotního večera se tak na různých pódiích vystřídalo celkově 6 kapel. V pátek večer publikum nastartovala slovenská formace Balkan Sambel. Poté následoval sofistikovaný projev zlínské kapely F-Dur Jazz Band Petra Lipy nebo Borise Urbánka. Lipu i Urbánka přitom doprovázel opravdu mimořádný saxofonový talent Michal Žáček. Knihovny každý rok nakupují nové a nové tituly, pak ale musí řešit zákonitý problém. Co s těmi starými knihami, které už nikdo nechce? Knihovna Bedřicha Beneše Buchlovana se rozhodla vyřazené knihy za velmi symbolické ceny rozprodat. Knih k prodeji bylo k dispozici na 2000. Prodej začínal oficiálně ve 12 hodin a měl trvat až do pozdního odpoledne. Tak dlouho se ale pracovníci knihovny za budovou zdržovat nemuseli. Záhy totiž nebylo co prodávat. O víkendu bylo na břehu řeky Moravy pořádně rušno. Konal se tady totiž už 16. ročník mistrovství České republiky v lovu ryb udicí na plavanou. Své četné rybářské vybavení si na břehu vyložilo na 81 sportovních rybářů, kteří se sem sjeli z Česka i ze zahraničí. Řeka Morava si získala věhlas už po celé Evropě, a to díky své pestrosti ryb v úctyhodné množství i velikosti. Řidičům v Uherském Hradišti už několik dnů slouží nové parkoviště. Jedná se o plochu hned vedle nádraží Českých drah, která se za několik týdnů proměnila z bahnitého plátku bez jakékoliv organizace ve zpevněnou plochu s nalinkovanými parkovacími místy. Díky úpravám vzniklo v těsné blízkosti centra 51 parkovacích míst. Náklady na stavbu parkoviště dosáhly více než 4 milionů korun. Původní odhady ale počítaly s dvojnásobkem, tedy až 8 miliony. Neuvěřitelných 5600 krojovaných se 10. a 11. září objevilo v ulicích a na náměstích královského města Uherské Hradiště. Prožít dny plné burčáku, vína, tance, zpěvu, lidových řemesel, historie, soutěží i místních specialit do srdce Slovácka přijelo na 70 000 lidí. Program odstartoval už v pátek zahajovacím koncertem, kterého se letos ujal mikroregion Staroměstsko. Samostatnou kapitolu tvořilo Uhersko Hradisko, Uhersko Brodsko, Bojkovicko, Luhačovické Zálesí nebo Hanácké Slovácko. Objevili se také zástupci partnerských měst z Polska, Německa, Maďarska, Itálie či Anglie. Jednotlivé mikroregiony se pak prezentovaly na různých místech města.
Dva nové názvy si budou muset vrýt do paměti nejen obyvatelé Uherského Hradiště. Zastupitelé na svém šestém zasedání schválili změnu pojmenování levého břehu Moravy z Moravního nábřeží na Svatojiřské. Je to připomínka dávného ostrova svatého Jiří, na kterém stávala kamenná kaple. Její zbytky našli archeologové pod základovým zdivem zbořeného gotického svatojiřského kostela. Své jméno má i nově vznikající lokalita v okolí Mařetického hřbitova, která dostane název Obrátilova. Už dva týdny trápí řidiče úplná uzavírka části hlavního tahu do Otrokovic. Nezbytná oprava komunikace v Huštěnovicích odklonila hustou dopravu na několik objízdných tras. Někteří motoristé ale stále nerespektují zákazy vjezdu. Policisté museli proto zintenzivnit hlídky a přidat značky. Havarijní stav silnice, která už nezvládala nápor až 20 000 aut denně, byl hlavní příčinou úplné uzavírky frekventovaného průtahu. Řidčí provoz se na komunikaci ve směru od Jarošova vrátí až v polovině listopadu, kdy se hlavní tah do Otrokovic opět otevře. Specializovaná ratingová agentura zpracovává hospodářské výsledky města už několik let. Za ta léta si Uherské Hradiště drží vysokou laťku, kterou nestrácí ani v letošním roce. I přes negativní výhled, který odborníci městu v minulém období předpovídali, se podařilo zachovat rating na stupni AA1.cz, což je druhá nejvyšší známka v ratingovém hodnocení. Domácí pálení slivovice sice není právě v souladu s českými zákony, ale na Slovácku patří stále k oblíbeným kratochvílím. Není na to potřeba nijak velké zařízení. Spálenicí, kterou v neděli ve Vlčnově zapsali do České knihy rekordů, ovšem žádnou velkou škodu svým játrům ani finančnímu úřadu neuděláte. Pálenice, která je replikou skutečného zařízení, měří 114 mm na délku, 144 mm na výšku a 48 na šířku. Na jedno posezení se v ní dá vypálit 2,5 ml pálenky. Chce to ale trpělivost. Disc golf je sport, který k nám přišel z Ameriky. Tam se tato na první pohled podivuhodná hra hraje od přelomu 60. a 70. let. Skoro okamžitě se začala šířit do celého světa. V naší zemi ale první oficiální hřiště na disc golf vzniklo teprve v roce 2010, tedy opravdu nedávno. Do dnešních dnů existuje v naší zemi 6 stálých hřišť. Uherské Hradiště tak patří mezi průkopníky. My jsme v koncepci sportu jsme se zabývali hodně sporty, které by byly pro všechny, které by byly v přírodě, a to tento druh sportu v podstatě tomu vyloženě nahrává. V Kunovickém lese vzniklo hrací pole se 6 jamkami nebo spíše koši. Disc golf se totiž hraje na velmi podobném principu jako golf, jen na místo míčku hráči využívají speciální frisbee. Výrobky z kůže, železa, dřeva, proutí nebo šustí, tupeská majolika i zakuřovaná keramika, kraslice, perničky a mnoho dalších produktů, které vykouzlily obratné ruce šikovných slováckých řemeslníků, byly k vidění v pátek a sobotu v Uherskohradišťské redutě. Kromě 32 nositelů známky tradiční výrobek Slovácko se prezentovala i města Uherské Hradiště, Uherský Brod a Napajedla. A aby návštěvníci i výrobci nasáli tu správnou atmosféru, prezentovalo se i 6 mikroregionů Slovácka. Na pořadu dne bylo představení slovníku nářečí Dolního Poolšaví, vystoupení zpěváků, tanečníků i cymbálovek. Kolem poledne dostala uherskohradická policie informaci o střelbě v kunovické společnosti Aircraft Industries. Podnět vyrazila ověřit hlídka, která potvrdila závažnost situace. 56-letý muž Karel Musela totiž se střelnou zbraní ohrožoval správní radu společnosti. Na místo okamžitě vyjel pohotovostní a eskortní oddíl, policejní vyjednavači i zásahová jednotka. Veškerá opatření ale byla bohužel marná. Karel Musela zastřelil 2 členy správní rady, ředitelku Ilonu Plškovou postřelil a nakonec spáchal pravděpodobně sebevraždu. V letošním roce opět přijel až na náměstí Martin na bílém koni a přivezl k požehnání letošní mladá vína. Svatomartinská vína se vyznačují především svou svěží chutí a jsou velmi dobrou nápovědou, jaký ročník vinaři vlastně sklidili. Letošní ročník vypadá velmi dobře. Byla velmi vysoká úroda, i cukernatost hroznů byla vynikající. Teď jenom záleží, jak vinař si poradil vlastně s tou surovinou. Co mám informace, co jsem měl možnost ochutnat od různých vinařů, tak tenhle rok vypadá velmi, ale velmi slibný.
Už rekonstrukce silnice v Huštěnovicích znamenala pro uherskohradišťské řidiče značnou zkoušku trpělivosti. A jak to tak vypadá, byl to dobrý trénink na jarní dny, kdy se počítá s pracemi na hlavní křižovatce. K rozšíření silnice by mělo dojít na úkor chodníku na straně Kina Hvězda. Tady se totiž dá k chůzi využívat prostor náměstí Míru. Ostatní chodníkové plochy zůstanou beze změn. Odbočovací pruhy by měly ale přibýt i ve zbytku křižovatky. Celkové náklady na rekonstrukci křižovatky jsou prozatím vyčísleny na 62 milionů korun bez DPH. Podíl města by přitom měl dosáhnout asi 24 milionů. S pracemi by se podle předpokladů mělo začít už v dubnu příštího roku, přičemž stavba potrvá pravděpodobně 3 měsíce. To, že je syn jednoho z proslulých zakladatelů zlínských závodů Jan Antonín Baťa uherskohradišťským rodákem, už vešlo ve známost. Tajemstvím není ani to, kde Baťův rodný dům stojí. Právě na něm přibyl netradiční automat na mince, který v sobotu 3. prosince slavnostně uvedli do provozu Baťovi příbuzní z Brazílie, zástupci města a Robert Hájek z nadačního fondu Jana Antonína Bati. Chlapec se zákeřnou leukémií je hrdinou nové hry, kterou v současné době pod vedením režisérky Zoji Mikotové zkouší herci Slováckého divadla. Oscar v podání Josefa Kubáníka prožije díky své ošetřovatelce, do které se vžila Květa Fialová, průměrně dlouhý a pestrý život, i když zemře velmi mladý. Smutný příběh nemocného 10letého kluka zavedl ve středu 7. prosince nejen herce Slováckého divadla do uherskohradišťské nemocnice. Rozhodli se zapsat do registru dárců kostní dřeně. Transplantace kostní dřeně jsou velice potřebná věc pro pacienty s hematologickými onemocněními a je potřeba, aby těch zájemců o darování kostní dřeně bylo v registru co nejvíce. Do dárcovského registru pro kostní dřeň se můžou zapsat zdraví lidé ve věkovém rozmezí od 18 do 35 let. Jakékoliv informace jsou dneska běžně dohledatelné jinak na internetu, ale kterémukoliv zájemci poskytneme informace rádi i my. V parku Smetanovy sady odstartoval projekt revitalizace. Obnova stromové části vyvolala u veřejnosti množství odmítavých reakcí. Na stromech, které byly označeny co by nevyhovující, se dokonce v posledních dnech objevilo symbolické parté. Každopádně ale město trvá na tom, že k zemi půjdou skutečně jen ty stromy, které jsou lidem nebezpečné. Jejich zdravotní stav posuzoval podrobný dendrologický průzkum. Vysoce havarijní stromy budou pokáceny, ty stromy, které půjdou dále ošetřit, budou prořezány, bude u nich provedena zabezpečovací vazba v korunách, budou provedeny redukční ořezy a celá řada opatření, které stromy budou stabilizovat a umožní jejich další existenci. Vážení diváci, na závěr dovolte, abychom vám také my popřáli do toho nového roku zdraví a štěstí. Věříme, že se u obrazovek společně sejdeme i v roce 2012.